včera zaměstnaná nebyla. Čili a stejně tak, prosím vás, tady máte třeba jeden takový příklad, který jsem měl právě v té slevárně od Sovětiny. Měl jsem tam 2 mistry. Švýcary, jednovaječná dvojčata. Když jste potkal jednoho, nevěděl jste, jestli jste potkal Waltera, a když jste potkal druhýho, tak nevěděl jste, jestli to je Walter nebo Horst, nebo já nevím, jak se teďka jmenovali. Ale byly to jednovaječný dvojčata Švýcaři jako poleno. Ty chlapy měli skoro identický rentgenový snímky. Tam byly prostě a dobře úplný balíky těch uzlíků silikotických. Já jsem říkal, no panové, já vás musím o tamtud vzít. Přitom ale jejich dýchací funkce odpovídaly naprosto jejich konstituci, jejich věku. Oni po té dechové stránce zatím nebyli nějakým způsobem postiženi. Čili já jsem tady mohl objektivně ukázat ty snímky a říct, ano, to je silikóza ve 2. stádiu a tak dále, ale funkčně tady prostě nebyla omezení, která by u těch tehdy asi 45letých nebo 47letých mužů připadala v úvahu proti lidem stejného věku a tak dále. Čili tohleto, prosím vás, posuzování nemoci z povolání a vyřazování nebo zařazování nebo odškodňování, to je nesmírně složitá záležitost. Vezměte si, pánové, jednu věc. Máte ženu, dejme tomu 48, 49 let, která vám přijde s chronickými bolestmi bederní a hrudní páteři, přičemž její, prosím vás pěkně, jestli vás to kolego nebaví, tak se seberte a tamhle nechalte sazdíru, jo? Protože já vám něco povím. Já tady před váma nechci tancovat jako nějaký pumprlík a chci vám prezentovat něco, s čím se budete potýkat celý budoucí život. A jestli vás to nezajímá, tak prosím pěkně, já vás tady vidět nemusím.